Wie so fakt prit? Das so heise. Mister dobre, to zaplatím. Je dobré, doktore, zaplatíš to. Arnošte, ty jsi jediný normální. Arnošte, víš co? Já ti nechám udělat nos. Jasné. Pani doktorko, uděláte mu to? Ať to stojí, co to stojí. Věříte? Co? Mně to jedno, kolik to stojí. Doktor, pani doktorko, vy jste doktorka? Ano. A věříte v Boha? Já? Ne. Nechápu, jak může vůbec někdo věřit. Však proč mi nemohle? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ji máte. No.